だけど、poprosím o chvilku ticha, já se jenom vykecám a hned můžeme pokračovat. To asi neutěším. Vážení smuteče, svatební hosté. Jste spíš pohřebníci, takže to tady. Příště před pár týdny Bára poprosila, abych pronesl pár hezkých slov po jejich obřadu, samozřejmě jsem řekl ano. Chtěla po mně, abych vlastními slovy řekl něco, co si vlastně o nich myslím. Naštěstí mi to tady všechno napsala, co si o nich myslím, takže vám to teď tady přečtu. Petru v potemnělý život osvítilo až světlo v podobě jedné úžasné, krásné, vtipné a pracujte... To jsou keci. Já to řeknu podle sebe. Předem si poděkovat dvou manželům, že mě na svou svatbu vůbec pozvali, protože to se mi z mě neznámých důvodů opravdu moc často nestává. A protože jsem byl svědkem jejich seznámení a celý průběh jejich stavu jsem bedlivě pozoroval, podělím se s vámi o pár vtipných anekdot. Vy ti dva se vlastně poprvé setkali. Pamatuju si to, jako by to bylo před 5 lety, 1 měsícem a 28 dny. Stalo se to kdy jindy, než během slavnosti Lidový rok ve Velké Bystřici a kde jinde, než u stánku s perníkovými srdci pro zamilované. Petra srdce. Normálně u burčáku se potkali. Osud tomu zřejmě chtěl, že zrovna v ten samý den měla mladá vysokoškolačka Bára brigádu vojenoho ze stánku. Jo, kdyby tak jen věděla, že se upisuje nejen jako brigádnice k výčepu, ale jako budoucí žena zde sedícího solidního pána. Možná by si těch 53 korun hrobího na hoďku ještě setsakra rozmyslela. Ale už je pozdě. No a na Petrovi, tak na tom byl zájem o páru absolutně očividný hned od prvního okamžiku. Dodnes mi v hlavě zní jeho první slova. Naklonil se ke mně s jiskrou v oku a povídá, ty vole, tam má kozy, co? Nedalo to. Pár společných schůzek jim brzy ukázalo, že jim to spolu šlape jako dobře servisované kolo, což je dodnes jejich obrovská společná vášeň. A právě jejich společné vášně a koníčky pro ně byly tím největším pojítkem. Nic neměla Bára raději, než když jí Petr po náročném pracovním týdnu vzal někam na dobrou večeři, chtěla se pěkně oblíknout, vzít si čistý botičky a potom jenom nevěřícně sledovat, jak potenciální manžel jeho dítě jde při cestě domů z ničeho nic vyběhne z auta do deště do lesa a 3 hodiny pobíhá v bahně s mobilem v ruce a hledá zakopanou krabičku od TikToku, aby mohl najít a podepsat se tam a zase schovat pro nějakého dalšího blázna. A ona mu to Bára taky patřičně oplácala. Oplácala mu to na plaveckých stadionech, nekonečnými cyklový lety po celé České republice a pro Petra nejnáročnější disciplínou exkurzemi muzea Tatrovky v Kopřivnici spojenými s návštěvami budoucí Tchyně. Ne. Dělám si srandu. Zrovna nedávno se Petr nechal slyšet, že paní Galiová výborná Tchyně. Kde vás mám, paní Galiová? Slyší mě, já jsem Marťa, kam už tady? No, a když Bára zjistila, že na to, jak je Petr už, jak to říct, diplomaticky zkušený muž, tak i přesto v něm stále tluče srdce mladíka. A Petr naopak ukázal Báře, že to srdce tluče každým úderem jen a jen její jméno, nic nebránilo tomu, aby se společně sestěhovali. A už bylo taky na čase. Chudák paní Zedníková, která se myslela, že bude svačinky Petrovi do práce dělat ještě pátou dekádu. No, že mám pravdu, paní Zedníková. My se známe s paní Zedníkovou, hlavně z Velikonoc. Ona mě tam doučil s tím malou násobilkou. A tam přijdu tam po dvou, odcházím po 4. Nemusíte se ničeho bát, paní Zedníková, všechno dobře dopadlo. Žádní migranti svatbu nepřerušili. Své ano si řekli, i když zlí jazykové tvrdili, že nevěsta před oltářem cukne. Ano, i takový lidé jsou mezi nás. Já vím, že chtěli tak pak tuto dáme. No, a co nechtělo? Se trošku zase jako, já jsem měl náročných posledních 12 let, takže mi to musíte prominout. Ledva zmizel, to jsem říkal, přirubil, Rozinka, vaše serunka samozřejmě, ta byla plodem vaší lásky. Všichni ostatní vám to tady závidíme, protože některým z nás ta muška zlatá mezi prsty proklouzla, ale vy jste ji zachytili a vyšlo to všechno krásně. A já vám přeji, teďka se zrovna četl statistiky, že při 50% manželství se do 7 let rozvádí, takže bych chtěl připít na 7 krásných let.